Prahy a dneska jsem tady kvůli Alan pochodu. Já vím, je to video po strašně, ale strašně dlouhý době a teď doufám, že se užijete. Teď jsem byl na Štvanici, vyzvednul jsem si tady ten pásek akreditace a teď jdu na Staromák, kde začíná ve 12 právě ten Avon pochod. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. Tak pokud se to ještě nepochopil, tak začalo hodně pršet, ale jako fakt dost. Takže jsem jel, že se tam úplně nedalo moc co dělat, ještě naštěstí, že jsem byl v tom stadu, asi bych nechtěl se přemýkat a tak jo. Taková nějaká Avon linka by tady mohla být. Já si jako myslím, že fakt prší, no ale nevím. Já si myslím, že jsme to stihli jako asi jen tak, no.